Víš, kam letos vyrážíme na dovolenou? Tak to je úplně jasný. K moři. Už loni se mi to slíbil. Ale tohle je přece přehrada Rozkoš. Neboli, jak východočeši říkají, východočeské moře. Rozkoš je vyhledávaným rekreačním střediskem pro své sezónní i celoroční služby. No a kde se tady ubytujeme? Můžeš si vybrat stany, karavany. Karavanové boxy jsou vybaveny elektrickými přípojkami a nebo 3- a 4-lůžkové chaty, a to ještě ze 4 druhů. Chata lux, chata spodní, chata horní a buňka ATC. Ale nepočítej s tím, že ti tady budu po celou dobu vařit. To teda nemusíš, protože si koupíme polopenzi, a nebo když budeš chtít, třeba i plnou penzi. Ale přes den se můžeme občerstvit u stánku. A kdybys mi přeci jen chtěla někdy ukuchtit něco dobrého, tak v autokempingu prodávají i propanbutanové lahve. A na opečení burstů si můžeme koupit dřevo nebo dřevěné uhlí. Můžeš mi prosím tě říct, co tady budeme celé dny dělat? Hlavně ty, takový sportovec. Rozkoš je především středisko vodních sportů a v sezóně nabízí všem milovníkům vody různé možnosti sportovního vyžití. Tak třeba surfování, výšky na lodičkách nebo šlapadlech. V kempu se také můžeš sklouznout po tobogánu. A kromě vodních sportů je tady i minigolf, sauna, letní kino, což určitě uvítáš, a také půjčovna kol. Takže můžeme vyrazit do přírody. A co děti? Ty se nebudou nudit. Určitě ne. Pro ně je tady koupaliště, dětský koutek s různými atrakcemi a dětský motokros. To je vůně. Cítím tady pečené ryby. No hned bych si nějakou dala. To bude asi z plážové restaurace. Můžeme tam zajít na oběd nebo na večeři, jestli chceš. Ale ještě jsem ti chtěl říct, že Rozkoš je rájem všech rybářů. Takže když budeš chtít, tak ti nějakou rybku chytím, třeba i zlatou. Ale nejdříve si v kempu musím koupit rybářskou povolenku. A kdyby tě ty ryby snad omrzely, tak tě pozvu na skvělou večeři do restaurace Tropical. No musím říct, že se mi tady opravdu líbí. A víš, co jsem ještě zjistila? Že po celou dobu našeho pobytu se o naše bezpečí bude starat bezpečnostní agentura Phoenix International a vodní záchranná služba. Dneska to na koupání moc nevypadá. Takže bychom si mohli udělat výlet na kolech po okolí. Co myslíš? Třeba za Barunkou a Babičkou, jak jsi mi slíbil? Takže máš na mysli Českou Skalici a Ratibořice. Je, stará Barunčina škola. Zajímalo by mě, jak to tady vypadalo v dobách, kdy ještě Barunka chodila do školy. Když tě tak zajímají starodávné věci, co třeba muzea? O těch jsem slyšela. Je tady Muzeum Boženy Němcové a textilní. A odtud je známý Modrotisk, viď? Co kdybych si chtěla zatancovat? Žádný problém. Každoročně se v České Skalici konají Jiřinkové slavnosti a jejich královnou se kdysi stala Božena Němcová. A s těmito slavnostmi je také spojena tradiční výstava Jiřin v Maloskalické tvrzi. No a nebo v Červeném kostelci probíhá folklorní festival. Slíbil jsi mi také projížďku Ratibořicemi. Neboj se, tam se dostaneme po naučné stezce, která vede od Barunčiny školy, údolím řeky Úpy a končí u altánu Rýzmburského hradu. Úplně si představuji, jak se tady kdysi dávno procházela babička s vnoučaty. To ani nemusíš, protože každoročně Ratibořice opravdu ožívají postavami. V zámeckém altánku potkáš kněžnu Kateřinu Zahánskou a komtesu Hortenzi. Ve mlýně tě přivítá mlinář s mlinářkou a dětmi a na starém bělidle babička s vnoučaty. A když budeš pozorně poslouchat, možná uslyšíš u splavu zpívat bláznivou Viktorku. A nechybí tu ani pomník babičky s vnoučaty. A teď ti zase něco povím já. Víš, čím se vyznačuje Náchodský zámek? Nevím. No přece ojedinělou sbírkou vlámských gobelínů. A víš, co je takovou perličkou Náchodského zámku? Že hradní příkop, který kdysi sloužil k obraně, dnes patří dvěma medvědům, Ludvíkovi a Dáše. A co Nové město nad Metují a jeho zámek, ten taky znáš? Moc ne, jenom vím, že v současnosti je sídlem Bartoňů z Dobenína. A jak se ti líbí zámecká zahrada? Teda tam si připadám jako v ráji. A nechtěla bys z ráje třeba přímo do pekla? Ne, bát se nemusíš. Jedná se totiž o údolí při soutoku řeky Metuje a Olešenky. Však já se nebojím, v pekle jsem už byla. Tam je ten mlýn s vodníkem, vy? Tak trochu máš pravdu. Kdy si to mlýn býval, ale teď je z toho turistická chata. Takže bychom si tam mohli dát nějaký dobrý oběd. V ráji i v pekle už jsme byli.
takže nám už jenom zbývá nebe. Co tím, prosím tě, chceš říct? No nic špatného. Měl jsem na mysli buď letiště v Novém Městě nad Metují, kde ti kromě vyhlídkových letů nabídnou i se skok padákem, anebo rozhlednu Jiráskovy chaty na Dobrošově. Dobrošov, to mi něco říká. Není tam náhodou pevnost? To víš, že je. A o kousek níž je další, a to pěchotní srub Březinka. Mě vždycky lákalo tohle prostředí a hlavně to, jak to vypadalo uvnitř za druhé světové války. Ale určitě je tu poblíž ještě jedna známá pevnost. No jo, úplně bych zapomněl na Josefovskou pevnost. Ta byla postavena jako obrana proti bitvě roku 1866, ale svoji úlohu nikdy nesehrála. Také jsem o ní četla, že při průchodu chodbami si sám svítíš svíčkami. Z podzemí bychom mohli zase někam jinam. Třeba do skal, jsou tady někde skály, že jo? Určitě máš na mysli Adržbašsko-Teplické skály. A cestou se zastavíme v Teplicích v jednom obchodě, protože bych ti rád koupil něco pěkného. A co je to za obchod? Red Point, obchod se sportovním zbožím. Tady ti nabídnou vše potřebné pro turistiku, cyklistiku, horolezectví i oblečení pro volný čas. Je, takové oblečení mě právě v šatníku chybělo. A Adržbašsko-Teplické skály. Je to taková bizarní krajina, která si sebou nese už z dob minulých různé legendy. A některé útvary mají i jména. Tak například starosta a starostová, milenci, anebo jeden hodně neobvyklý útvar, homole cukru. Samé skály. A co voda nebo nějaký vodopád, to tady asi není, viď? Myslíš? Tak sleduj. Teda, ale když tak vypuču vodu, chtěla bych být někde u jezírka. To máš na mysli určitě skalní jezírko. Kde je nějaká loďka, tady se přece plavat nedá. Nic se neboj, všechno bude. Ale já jsem zaslechla, že tady ve skalách je ještě jedno. Tak to si slyšela dobře. To druhé je dole ve skalách. Už mě z toho putování docela vyhládlo. A mě zase bolí nohy. Nemůžeme si někde na chvíli odpočinout? Jasně, třeba na terase hotelu Lesní zátiší a dáme si něco dobrého. A na co máš chuť teď? Teď se ti schovám, třeba ve skalním bludišti na Ostaši. Co pak jsi na mě ještě připravil? Vždyť už jsme snad viděli všechno. Zámky, pevnosti, starodávné stavby, skály. To máš pravdu, ale ještě tu je hraniční přechod do Polska. Můžeme si tam zajet třeba na nákupy, nebo i do přírody. No ale já bych raději do Afriky za nějakými exotickými zvířaty. Tak to taky není problém. Takové africké dobrodružství zažiješ v safari zoologické zahrady ve dvoře Králové nad Labem. Takže, jak sama vidíš, krásná dovolená plná zážitků a dobrodružství se dá strávit i u východočeského moře. Zase jednou ti musím dát za pravdu. Prostě je to tady rozkoš.